Dobrý podvečer, vážení přátelé. Této netradiční hodině, tedy o hodinu dříve, se vám ozývám ze studia Beta Svobodného rádia v pořadu Nad dopisy posluchačů s interakcí. Tento pořad se musel přesunout z jednoho prostého důvodu. Již vícekrát jsme měli domluveno s Tomiem Okamurou pořad v rádiu o věcech, které se dějí ve sněmovně a které mají velmi, ale řekl bych velmi nepříznivý dopad na nás všechny. A vždycky mu do toho něco přišlo. Nejdříve byl pozván na ten stejný termín do dvou televizí, jak do České televize, tak na televizi Prima, myslím. Takže logicky dal přednost této celoplošné televizní, těmto celoplošným televizím, protože i když se u nás neustále zvyšují počty sledujících a posluchačů, tak přece jenom se nemůžeme rovnat sledujícím v těch televizích. Po druhé, to bylo tak, že se i na žádost SPD konala mimořádná schůze sněmovny, a to o přijetí toho takzvaného pandemického zákona. O tom pandemickém zákonu se budu bavit s Tomiem Okamurou, protože on jediný den, který není sněmovna, je pondělí. A tak mě požádal, zdali by nemohl přijet k nám do Svobodného rádia právě dnes, tedy v pondělí. A tak jsem musel tento pořad přesunout od 18 hodin a budu končit v 19 hodin 30 minut. Ale zase pro vás dobrá zpráva, pojedu bez přestávky, tedy až do 18 hodiny 30 minuty. To znamená, že můžete posílat SMSky, příspěvky, můžete i volat. V první řadě bych vám chtěl oznámit velmi smutnou novinu. Vy, kdo jste se pravidelně zúčastňovali setkání rodiny a přátel Svobodného rádia v restauraci Na Velké dobré, tak jste si možná všimli takového sympatického pána, který měl vždycky na čele, nebo vždycky, ale hodně jsem ho tam viděl, na čele ty zrcadlovky proti sluníčku. Jmenoval se Tomáš Kopecký. Jeho žena byla taková štíhlounká, drobunká, příjemná paní, která se moc nevyjadřovala, protože je cizinka. A teď jsme se dozvěděli od našeho kamaráda Pavla Matějky, že Tomáš Kopecký, a to byl mladý člověk, zemřel 19. února, tedy před 3 dny. Věděli jsme o tom, že má jakési problémy. Problémy se žaludkem. Neustále ho bolel žaludek, neustále měl problémy. Sonja Zikmundová mu posílala dvakrát takový přírodní prostředek proti tomu, aby se mu to zlepšilo, to zažívání. Tak poprvé napsal, že se mu potom trochu ulevilo, požádal ještě o další dávku, ale nakonec se ukázalo, že tenhle ten přírodní prostředek nemohl stačit proti tomu onemocnění, které Tomáš Kopecký měl. Jedná se o to, že v době covidového šílenství, kdy se všechny ostatní nemoce odsouvají, tak byl několikrát v nemocnici a několikrát byl propuštěn s tím, že je bez nálezu. Teprve když zemřel a prováděla se pitva, se zjistilo, že měl neprůchozí žíly nebo neprůchozí cévy vyživovací v žaludku. To znamená, že mu ten žaludek vůbec nefungoval. Kdyby nebylo toho covidového šílenství a kdyby ty nemocnice pracovali tak, jak by pracovat měli, to znamená, snažili by se skutečně zjistit sondami všelijakými a já nevím jak, ale zjistil jsem potom následně, že se to lze léčit, toto. Jenomže teď, kdo tam není infikován covidem, tak ho z nemocnice vyhazují. Naposledy byl odvežen do nemocnice s neskutečnými bolestmi asi týden předtím, než zemřel,
byl tam na pozorování, opět mu řekli, že nic nemá, že to je psychosomatické a propustili ho domů. Nakonec velmi mladý zemřel. Je to oběť světového pandemického šílenství. Další oběť, která nemusela zemřít, pokud by naše zdravotnictví fungovalo tak, jak by fungovat mělo. A tak, pokud nám pán Hamáček a společní další zločinci povolí mít v květnu opět setkání na restauraci Velké dobré, tak bychom ho měli uctít, protože byl na všech setkáních Rodiny Svobodného rádia od té doby, co jsme je začali pořádat. Tam bychom na něj měli vzpomenout minutou ticha. Já jsem minulý týden se byl podívat na tu restauraci. Samozřejmě ta musí být zavřená, ale protože tam skvěle vaří, aspoň já, když jsem tam byl na těch setkáních, tak jsem si tam dával jídlo a chutnalo mi to, tak ona funguje ze dvou důvodů. Za prvé mají výdejní okénko, protože tam chodí hodně kamionáci a vůbec dělníci, kteří tady pracují v okolí Kladna, tam chodí na obědy, to je vyhlášená restaurace, co se týče vaření, dobře, dobrý kuchař tam je, tak mají výdejní okénko a fungují. A druhá věc, majitelem této restaurace je obecní úřad na městysu Velká dobrá, která té paní vedoucí odpustila v podstatě celý nájem. Oni platí pouze ty elektriku, topení a tak dále, co musí platit, protože tam vaří. Ale jinak, protože tam nesmí být hosté žádný, a to ani venku, musí mít zavřeno, tak jim vyšli na obci vstříc. Tak doufám, že tato skvělá restaurace přežije tohleto šílenství už rok trvající a my se tam budeme moci opět v květnu setkat. Tak to se mi neříkalo moc dobře, vážení přátelé, protože to už je druhý ověřený mrtvý z naší rodiny. Ten první, možná si na něj nikdy pamatujete, tak byl Franta, a teďka mi vypadlo jméno, vidíte to, Kabrna, Franta Kabrna. To byl člověk, který nám volal, který nám psal a najednou se odmlčel. Zjišťovali jsme a dostali jsme informaci, že tehdy on zemřel. Byl nemocen, on to byl horník a měl silikózu plic. Je to velmi závažné onemocnění. On se s tím léčil, šel do předčasného důchodu právě kvůli zdravotnímu stavu Franta Kabrna. No a už nám potom přestal volat. No a ještě jeden známý, Vladimír Jíra, který se nám ozýval do tohoto pořadu a do dalších pořadů po telefonu nebo mailem. A ten zemřel už v roce 2015 na podzim úplně nečekaně na infarkt. Tak to jsou tři prokazatelně mrtví členové naší rodiny Svobodného rádia. A tak si jenom říkám, kolik mrtvých, zbytečně mrtvých, ještě bude muset být, než tohle covidové šílenství přestane. A že to je covidové šílenství, vidíme. Oni už nestačí roušky. Oni už musí drancovat lidské, teda naše peněženky, občanské peněženky těmi respirátory vyznačenými. Já nevím, jak si půjdu nakoupit, protože já jsem se ho snažil sehnat a zatím to je vykoupené, takže já ten respirátor nemám. Ten Blatník, který ministr zdravotnictví Blatný říkal, že ten, kdo nebude mít respirátor, takže si může vzít dvě ty chirurgické roušky na sebe. Teď už se o tom nehovoří. Jo, takže já, když si ho neseženu a půjdu si nakoupit, tak si vemu zkrátka dvě ty roušky a uvidím, jestli mě tam pustí nebo nepustí. Byli jsme nakoupit právě, když jsme se to dozvěděli, tak my jezdíme nakoupit vždycky jednou za týden, 10 dní velký nákup, aby jsme tam nemuseli být moc. Tak jsem dával pozor, jak nosejí ty lidi roušky. Já jsem přesvědčen o tom a mám to potvrzeno z mnoha, konkrétně ne z mnoha, ze 4 lékařských
a vědeckých míst od lidí, kterým věřím. Jsou to jak praktičtí lékaři, tak i vědci. A ti mi tvrdili, že roušky, ale i respirátory, nejlepší respirátory, nemohou zabránit těm malinkatým virům při vydechování, aby se dostávali formou aerosolu ven. Jediný, co tomu by zabránilo, by byly 100% plynové masky. Takže jsem zvědav, kdy nám nařídí, abychom si vyrobili nebo někde koupili za velké peníze plynové masky. Nejedná se o nic jiného, než o dvě záležitosti. Za prvé, za koronavirové šílenství se schovala akce globalistů na ovládnutí světa, na schudnutí světa a na zotročení světa. Je to po celém světě. Já jsem dneska přečetl si, vážení přátelé, ohromující zprávu. Indie je země, ohromná miliardová země, s velkými rozdíly. Na jedné straně lítají do vesmíru a na druhé straně na vesnicích žijí v době v podstatě feudalismu. A třeba tam ty rýžové pole jsou dodneska obdělávaný voly, tahajícími dřevěné rádlo. A najednou jsem přečetl, že oni tam nedělají žádné takové opatření, jako se dělá tady v Evropě, ale nikdo nechápe, proč najednou se jim ten virus ztrácí. Dnes mají asi 10% denně pozitivních, než má malinkatá Česká republika. A to je miliardová země. Bez jakýchkoliv opatření. Na venkově se nikdy nedělala žádná opatření, tam to ani nedošlo. A přesto se to vytrácí. Další věc. Takzvaný diktátor a zločinec Lukašenko odmítl, samozřejmě na jeho přání i to posvětil běloruský parlament, odmítl jakékoliv opatření, které se dělalo v Evropě a ve světě proti covidu, proti koronaviru. A jsou třetí nejméně zasažené země světa. Třetí nejméně zasažená země. To z oficiálních míst, prosím. Dokonce potvrzené mainstreamem. Jak je to možné, nevím. Ale vím jednu věc. A budu se o tom bavit dneska od 20. hodiny s Tomiem Okamurou. Přijetím pandemického zákona jsme se dostali do naprostého područí zločinců, kteří nám vládnou. A tím, když říkám zločinců, tak nemám na mysli premiéra Babiše. Ten se tomu poměrně jako vzpíral. Mám na mysli zločince úplně největšího, který to má všechno na triku. A tímto zločincem proti lidskosti, vlastizrádným politikem, je ministr vnitra a předseda ČSSD Jan Hamáček. Já nejsem velkým příznivcem demonstrací proti rouškám. Já tvrdím, že kdyby roušky měly ochránit, nebo ty respirátory pitomé, kdyby měly ochránit z 10, z 20%, tak je to pořád lepší, než se nechránit vůbec. Ten, kdo neprodělal těžký průběh COVID-19, tak mi nebude věřit. Ale ten, kdo ho prodělal těžký ten COVID, tak ví, o čem hovořím. Ještě jedna věc. Nechte si zjistit, jestli to nevíte, krevní skupinu. Protože podle lékařů a vědců a podle praxe je dokázáno, že především ženy, a to je také zajímavé, ženy vůbec mají méně nebezpečný průběh covidu a je taky mnohem menší procento zemřelých s covidem, to znamená na nějaké patologické onemocnění. Ale hlavně, že lidi, kteří mají nulku, krevní skupinu, prodělávají koronavirus, tedy COVID-19, mnohem lehčeji, nežli ti, kteří mají krevní skupiny od A, tedy Ačko a ABčko. Máme to z vlastní osobní zkušenosti u nás v rodině. A ti, kteří mají tuhletu klasicky typicky slovanskou krev, tak by měli být obzvlášť opatrní, protože ti jsou nejvíce ohrožení, navíc pokud jsou v seniorském věku
A každý senior má díky civilizačním chorobám určité zdravotní problémy. Ono taky po 70 existuje takzvaná stařecká cukrovka. Není to klasická cukrovka, je to zvýšený cukr na hladinu, já nevím, 5 těch N-mol a léčí se to nějak jinak, než málo slazit, má nějaký prášky proti tomu, ale má to většina starších lidí 70 let. Opět to mají většinou lidé, kteří jsou obéznější a muži, ale nevyhýbá se to ani ženám. A ve spojení s onemocněním covidu je to opravdu velmi nebezpečné. Já tu cukrovku na úrovni 4,5 až 5,5 těch N-mol, tak mám taky, beru na to léky a nemám žádné problémy. Omezil jsem sladké a jinak nic. A drží se to pořád na stejné úrovni a podle mého ošetřujícího lékaře to je záležitost věku. Ale protože mám slovanskou krev, tak mě to opravdu, opravdu zkrušilo. Takže jestli můžu radit, vy, kteří máte krevní skupinu A nebo AB a tak dále, tak na sebe buďte obzvláště opatrní. Ten COVID-19 není žádná sranda. A protože už vím od paní doktorky Pekové, že ten jarní kmen covidu je pryč, tak my jsme onemocněni tím podzimním. Jenomže teď tady máme třetí vln. A zase dneska nebo včera jsem četl informaci o tom, lékařskou informaci, že imunita vůči tomu kmeni covidu, který člověk prodělal, tak je až 9 měsíců. Jenomže to neplatí na ten další covid. A teď se zase odvolávám na prohlášení Billa Gatese, který varoval, že na jaře přijde další vlna toho koronaviru, která bude ještě horší než ta anglická Brigita, anebo než ten jihoafrický typ. Já jsem přesvědčen o jedné věci. Koronavirus je biologická zbraň, která má za účel snížit obyvatelstvo na planetě Zemi. A můžeme dělat veškerá opatření. Teď jsem se dočetl, že předseda odborů Středula požaduje na Velikonoce týden totálního lockdownu, to znamená i zavření veškerých průmyslových firem, továren a všeho možného. Já jsem přesvědčen, že to nepomůže. Já jsem přesvědčen, že zaprvé ten covid je geneticky vyprofilován proti bílé rase a za druhé především proti Slovanům, protože Slovani to snášejí mnohem hůře než a mají daleko více obětí nežli třeba jiné národnosti. Tak to bylo jenom k tomu, co jsem chtěl říct. A teďka, abych to potvrdil, tak vám jenom tady řeknu, že jsem dostal od našeho posluchače informace z Německa, kde je to na stránkách stopworldcontrol.com/planet. A tam oni uvádí, že lékaři, je to tady německé psané, Ärzte für Aufklärung, to znamená pro vysvětlení, lékaři pro informace, by se to dá říct. Je to více jak 500 lékařů v Německu vydalo během prohlášení, a je tady video z té tiskové konference, celostátní německé konference, kde vydali prohlášení, kde se uvádí. Koronová panika je hra, je to podvod. Je nejvyšší čas pochopit, že jsme uprostřed globálního zločinu. Tato velká skupina lékařských odborníků vydává lékařské noviny, tedy webové, 500 tisíc kopií každý týden, aby informovala veřejnost o masivní dezinformaci v médiích hlavního proudu. Organizují také masové protesty v Evropě, jako byl například 29. srpna 2020,
když se k tomu protestu přihlásilo v Německu 12 milionů lidí a podle odhadu se skutečně v ulicích objevil milion protestujících. Takže já jsem tady viděl fotografie na těch stránkách, tady u nás se o tom vůbec nepsalo, že tam ty ulice, že byly totálně plné, to byly, a bylo to tady jeden, dva, tři ze tří německých velkých měst. Všude tam bylo spousta lidí, bylo to víc jak milion lidí, řekl bych já. Další se ozvali skupina španělských lékařů, kteří tvrdí, bylo jich tam 600 lékařů, mají skupinu Lékaři pro pravdu, a měli zase tiskovou konferenci a tvrdí, že pandemie byla naplánovaná. Já píši tady v té tiskové konferenci, zase je tady video z té tiskové konference. COVID-19 je falešná pandemie vytvořená pro politické účely. Jedná se o světovou diktaturu se sanitární výmluvou. Žádáme lékaře, média a politické orgány, aby zastavili tuto kriminální operaci šířením pravdy. A Německo a Španělsko jsou jen dva uvedené příklady tady, protože tady toho je víc. A teďka další věc. V USA existuje dokument s názvem Plandemic, který odhaluje COVID-19 jako kriminální operaci a podporuje to více než 27 tisíc lékařů ve Spojených státech. Proč tyto tisíce lékařů po celém světě říkají, že pandemie je zločin? K jakým informacím mají přístup, které nedostáváme my, co jsme odkázáni na mainstreamová média? Tady je uveden i to video. A jenom z krátkosti. Představte si, všichni víme, že koronavirus s následným onemocněním COVID-19 se objevil na podzim začátkem listopadu roku 2019 v čínském Wuhanu. Uvádí se zde, že se to objevilo poté, co ve Wuhanu, je to 10,5 milionové město, byly sportovní hry armád celého světa. Okamžitě po odjezdu americké sportovní armádní výpravy, která na rozdíl od předešlých let nebyla na špičce, jako to bylo vždycky, ale byly... Tam dokonce psali novináři, že jim to připomíná, že tam tentokrát Američani nominovali jiné odborníky nežli sportovce vojenské, tak se objevil ten virus. Okamžitě se řeklo, že to uteklo z té laboratoře. Není to pravda. Nejdřív to potvrdila i Světová organizace WHO a teď na nátlak těch globalistů, těch, řekl bych, vůdčích sil, bankéřů, banksterů, včetně Billa Gatese, zase otáčí a že přece jenom to změnili na to, že to odtamtud uteklo, je to lež. Okamžitě se to objevilo po odjezdu těch Američanů, které ani neodletěli, ale odjeli na letadlové lodi, což byla další provokace. A ta letadlová loď potom musela přistát, protože se tam objevilo během krátké doby přes 5000 případů onemocnění covidem mezi posádkou. Tak a teď fakta. V letech 2017 a 2018, to znamená ještě před vypuknutím toho koronavirového šílenství, se prodali miliony testovacích souprav s názvem COVID-19. To bylo v roce 2017 a 2018, ale věděli, že to přijde v roce 2019. Víme, že nový COVID-19 se, tady píšou to, co jsem říkal, proto byl pojmenován COVID-19, což je zkratka pro Coronavirus Disease 2019, to znamená objevivší se. Údaje z World Integrated Trade Solution však ukazují něco ohromujícího. V roce 2017 a 2018, tedy dva roky před COVID-19, byly celosvětově distribuovány stovky milionů testovacích souprav pro COVID-19. Tak a teď tady je další, kdy. To je to v angličtině, je to ofocený ta stránka, takže kolik to všechno stálo.
Takže třeba v Evropské unii bylo v roce 2017, samozřejmě partnerem byl světové WHO, Světová zdravotní organizace, bylo v roce 2017 European Union, tedy v Evropské unii, bylo nakoupeno testovacích sad na COVID-19 za 2 646 826 094 amerických dolarů. Ve Spojených státech to bylo za 2 311 312 milionů dolarů. Německo za 2 152 000 dolarů všechno. V Japonsku za 1 176 454. V Číně za 647 604 dolary. A v Hongkongu v Číně za 608 274. A to všechno to bylo tady podle té tabulky COVID-19 Diagnostic Test Instrument and Apparatus. Je to tady jedno za druhým úplně stejné. Tohle to prosím vás je ve Světové bance uvedeno a je to tady ofoceno. To znamená, tady jasně vidíme, že to je uměle vyvolaný a je to biologická zbraň proti lidstvu. 5. září 2020 byla tato data objevena, píše se tady matoucí data, 5. září 2020, která byla zveřejněna na sociálních médiích. A následujícího dne se tato ofocená tabulka Světové banky oficiální, prosím, objevila po celém světě. Tak jenže 6. září, hned na to, když se to 5. září, následujícího dne se stala ta tabulka virálními po celém světě. Ale už 6. září VIC, Světová banka, náhle změnil původní označení COVID-19 na vágní výraz lékařské testovací soupravy. Den na to najednou zmizel COVID-19. Tady vidím tu původní tabulku. European Union, Union State, Germany, Japanese, China, Hong Kong, China. Všude je tam uvedeno Diagnostic Test Instrument and Apparatus COVID-19. Všude. Hned den na to to bylo změněno a napsáno tam lékařské testovací soupravy. Používání obecných výrazů není v obchodě povoleno. Vždycky musíte být konkrétní. Existuje totiž mnoho testů testovacích souprav pro různé nemoci. Skutečnost, že odstranili specifikaci COVID-19 poté, co se tato data stala celosvětově známými, dokazuje, že nechtějí, aby o tom někdo věděl. Zapomněli však smazat jeden detail. Kód produktu pro tyto lékařské testovací soupravy je, a to tam zapomněli, a tady ten kód je vždycky napsán, 300215. A když si na těch tabulkách originál vykliknete na tenhle ten kód, tak to znamená testovací soupravy COVID-19. Takže takhle špatně oni dělají. Tady je to popisované, že to bylo editované prepared by World Customs Organization, WCO, and World Health Organization, WHO. Takže to jejich utajení, vážení, přišlo pozdě. Tato kritická informace byla odhalena a odhalují miliony po celém světě. Takže takhle to prosím vás chodilo. A teď ještě jedna věc tady je, o které bych se rád zmínil. 2 roky před vypuknutím COVID-19 začaly USA, Evropská unie, Čína a národy po celém světě vyvážet stovky milionů diagnostických testovacích nástrojů pro COVID-19. Nemoc, která údajně tehdy ještě neexistovala. To máme zase z dalšího zdroje, že to už vyváželi. A
nálepka COVID-19 byla přidána až v roce 2020. Ale proč by nejprve použili nespecifický termín jako lékařský testovací kit? Tak po letech změna na COVID-19 test kit, což je přesně to, čím je. A poté to zase změnili v to původní na staré, známé a vágní medical test kit, tedy soubor medicínských testovacích zařízení. Mimochodem, tyto testovací soupravy COVID-19 medical test kit jsou ve skutečnosti slavnými testy PCR nebo PCR, anglicky, ale jsme Češi, takže PCR, které se skutečně používají v masovém měřítku po celém světě k testování lidí na COVID-19. I když byla pravda, tak že se tam potýkali se štítkem, nic nemění na skutečnosti, že 2 roky před pandemií začaly najednou všechny národy po celém světě distribuovat 100 milionů testů. Někteří prodávali, jiní kupovali. My jsme začátkem toho koronaviru nakoupili z Číny 1 miliony testů PCR. Kdyby to bylo něco nového, jak by to mohli vyrobit, jak by to mohli vědět? Věděli to. Otázka tedy zní, proč explodoval celý svět při hromadné distribuci 100 milionů testů už dříve o 2 roky, které se používají na testování COVID-19. Na co se připravovali? A teďka. Internetové stránky, vážení přátelé, nizozemské vlády pro patentování vynálezů také ukazují něco zajímavého. Richard A. Rothschild ze Spojeného království patentoval systém pro testování COVID-19 již v roce 2015. A zase tady je ofocená z těch oficiálních stránek toho testovacího zařízení, je tady ofocená ta originální stránka toho patentovacího úřadu v Nizozemsku. Datum předkládání tohoto vynálezu je 13. října 2015. Někteří vědci nebo ti sluníčkáři namítají, že se jednalo o obecnou testovací metodu, ale to nic nemění na skutečnosti, že tento Rothschild předložil vynález, který je určen speciálně pro COVID-19. Nic jiného to neurčuje. Víme dobře, že dynastie Rothschildů po staletí ovládají svět. Já jenom připomenu, že tihleti bankstři, nový světový řád, protože nový světový řád tvoří tito 13 největších bankovních zločinců světa, tak vlastní 98% veškerého bohatství světa, majetku a peněz. A když vezmeme ty 2% a rozdělíme do těch 13 rodin, jsou to ohromné částky, tak Rothschildové mají 80% z těch 2%, co zbyli na tím bohaté, takže jsou to suverénní vládci a lidé se mýlí, když si myslí, že Spojené státy ovládají Anglii. Depak, Rothschildové ovládají Spojené státy, protože jejich hlavní činitel ve Spojených státech dynastie Rockefellerů musí poslouchat to, co jim ti nejbohatší, tedy Rothschildové, dají. A teď jedna zpráva, která není moc příjemná. Projekt COVID-19 je plánován až do roku 2025. Světová banka ukazuje, že COVID-19 má pokračovat do konce března 2025. To znamená, že záměrem těchto bankstrů, těchto nového světového řádu, je neustále sem posílat na nás další a další kmeny viru, na které nebudou účinkovat vakcíny, ty reagují až na ty viry, které tady jsou, a to ještě až do března 2025. Kolik do té doby zemře lidí, nikdo neví. A zase je tady originál stránka toho Environmental and Social Risk Classification. Expedited Project Closing Date 31. března 2025. Je to tady napsáno. Takže tento projekt COVID-19
má skončit až v roce 2025. A my tedy můžeme naši Šašci Blatníkové a Alhamajdové a já nevím, Primulové a tyhle ty všechny kecat, co chtějí. Ten covid od nás nedostanou, protože je to naplánovaný a budou to na nás sypat. A řeknu vám ještě jednu osobní zkušenost. Já jsem tady nedávno říkal, že v průběhu toho covidu najednou přestali lítat letadla. No samozřejmě, protože je letecký provoz téměř utlumen. A v sobotu dopoledne, tuto sobotu dopoledne, jsem jel do sběrného dvora, bylo úplně jasný počasí a když jsem se vracel, tak mi padl pohled na nebe a tam byl úplný rastr. Vážení, to byl, jak když se podíváte na čtverečkovaný papír a zvětšíte si ho, tam byly jedna čára vedle druhé a přesto byly zase jedna čára vedle druhé kolmo na ty původní čtverečky. Rasta. To bylo dopoledne okolo 10. hodiny. Odpoledne jsem se podíval asi ve 2 hodiny na tu oblohu, pořád bylo jasno a ty čáry se už roztáhly tak, rozplynuly, že pokrývaly s malými kousky bílé do modrého nebe, tak pokrývaly celou oblohu. Neděli bylo zataženo a zima. A teď ještě poslední věc. Ono toho tady je víc, ale znáte všichni jméno Anthony Fauci. Je to ten zločinec, který stojí za výmyslem této biologické zbraně taky. A v roce 2017 provedl Anthony Fauci velmi podivnou předpověď s ještě podivnější jistotou. Fauci s plnou důvěrou oznámil, že během prvního funkčního období prezidenta Donalda Trumpa jistě dojde k překvapivému propuknutí nebezpečné infekční choroby. Tady je záznam videa, kde to řekl. A řekl tam dokonce tato slova. Není pochyb o tom, že pro nadcházející administrativu bude v aréně infekčních nemocí výzva. Bude to překvapující propuknutí. O tom nemůže být pochyb. Teďka mi řekněte, jak mohl Fauci zaručit, že během prvního funkčního období Trumpovy administrativy dojde k tomu vypuknutí pandemie. Co on věděl a my nevíme? Takže věděli, že to rozpoutají. A další věc. Máme tady nadaci Billa a Melindy Gatese. A ti oba v roce 2018 prohlásili, konkrétně Bill Gates veřejně oznámil v roce 2018, že je na cestě globální pandemie, a teď poslouchejte dobře, která by mohla vyhladit 30 milionů lidí a řekl, že k tomu pravděpodobně dojde během příštího desetiletí. To řekl v roce 2018. A Melinda Gates dodala, a teď poslouchejte, že uměle vytvořený virus je největší hrozbou pro lidstvo a také ujistila, že by to lidstvo zasáhlo v příštích letech. Tak co říkáte o té pandemii? Můžeme tady nosit náhubky, jak chceme. Můžou nám tady dávat 10 000 pokuty za nedodržování všeho. Krátka, globální pandemie je na cestě, zkonstruovaný virus je největší hrozbou lidstva. To se stane v další dekádě, řekli Bill a Melinda Gatesovi. A teďka ještě. Většina zeměkoule je neobydlená. Stačí letět nad Amerikou letadle nebo nad Ruskem a dívat se z okna. Většinou času vidíte prázdné místo, jsem tam několik měst. A většina Spojených států, se tady píše o Spojených státech, je stále široce otevřená prázdná. A to též platí, jak jsem ji říkal, Austrálie, Rusko, Indie, Čína, Amerika, Afrika. Je to z větší části neobydlené. Takže planeta není zdaleka tak obydlená, jak chce Bill Gates a Melinda Gatesová, abychom věřili, že je přeplněná planeta. Tady je mapa, která to jasně ukazuje, že to je lež. Většina země je bez jakékoliv lidské přítomnosti. A představa, že svět je nesmírně přelidněný a musí tedy vést bezprostřední globální pandemii, je lež. Je to uměle vyhazované tak,
aby to zasáhlo právě ty nejvíce obydlené oblasti. A ještě přiznal Gates, že letecká doprava určitě vytvoří globální pandemii. Jak to, že minulým století cestovalo v letadlech strašně moc lidí, lítalo to opravdu hrozně moc, my bydlíme kousek od letiště, my jsme to viděli a žádná pandemie tady nebyla. Nikde se nepřenášela ebola, nikde se nepřenášel SARS, prasečí chřipka, to byl výbuch našeho zdravotnictví, kdy se za miliardu nebo 10 miliard vyhazovaly vakcíny a to se teď nesmí stát. Jak to najednou, že to teďka takhle funguje? No protože to bylo naplánované. A ještě si vemte, že v létě v roku 2019, vážení přátelé, a zase tady je video, uspořádal Bill Gates, to je světový dealer vakcíny number one, pořádal v akci v New Yorku a říkám, bylo to v létě 2019, to znamená před vypuknutím, tak pořádal akci cvičení na pandemii koronaviru v létě 2018. Tak a tady je zvětšená ta obrazovka a tam je na tom displeji bylo vytištěný text. Musíme se připravit na událost, která se stane pandemií. Toto pandemické cvičení se jmenovalo Event 201 a konalo se v létě a potom znova v říjnu 2019, tedy doslova těsně před vypuknutím pandemie. A jejich závěr byl, že celé lidstvo musí být očkováno. A tady, jakmile krátce po tomto cvičení na koronavirovou pandemii, Bill Gates napsal na Twitteru. Znova opakuju, ještě to nepropuklo. Jsem obzvlášť nadšený z toho, co by příští rok mohl znamenat pro jeden z nejlepších nákupů v globálním zdraví. Vakcíny. Je to tady napsáno, jestli chcete, ale já jsem si zbytečný, je to tady napsáno vofoceno zase na tom a je to v angličtině. Takže tento světový dealer vakcín číslo jedna zaručí, tady píše, že v příštích letech dojde ke globální pandemii a jeho žena řekla, že všichni bychom se měli obávat uměle vyrobeného viru, který už je na cestě. Poté uspořádají cvičení pro bezprostřední globální pandemii a tvrdí, že jediným řešením budou vakcíny, které oni budou vyrábět a prodávat. A dále Bill Gates tweetuje, jak je nadšení z prodeje vakcín v příštím roce. To řekl v říjnu 2019. A bezprostředně potom vypukla ta předem ohlášená pandemie. Nehledě na to, že pandemie koronaviru 2020, to znamená teď to, co jsme zažívali loňský rok, byla předpovězena již v roce 2013. Protože v roce 2013 napsal někdo, kdo o sobě říkal, že je umělec a měl zvláštní jméno doktor Grieb, a ten hudební umělec napsal rapovou píseň s názvem Pandemic. Nic na tom není zvláštního. Až na to, že jeden z jeho textů zní 2020 combined with coronavirus body stacking. V roce 2013 ten doktor Creep zpíval o tom, že v roce 2020 bude rozšířen koronavirus a bude napadat těla a bude nebezpečný. A taky předpověděl tento rapper nepokoje, který nyní teďka zuřili v Anglii, v Americe. Zpíval tam, stát se bouří a používá ulici k boji venku. Přichází do vašich oken. Jak mohl tento pochybný umělec vědět, že v roce 2020 koronavirus zasáhne zemi, tedy Ameriku, následovaný masovými nepokoji? Jeho odpověď, když se ho na to ptali, je velice zajímavá. Prováděl jsem v roce 2012 výzkum a četl jsem takzvané konspirační teorie. Víte, vyšetřování, o kterých média nechtějí, abychom se jimi zabývali. Podle těchto konspiračních teorií k pandemii mělo dojít v desetiletí 2020-2030.
No tak jsem o tom napsal píseň. Chápete to? Tenhle ten člověk studoval a věřil konspiračním teoriím. A to jsou ty teorie, které, jak třeba říká sociolog Petr Hampl, se v mnoha případech, nejenom on, sociolog Jan Keller, konspirační teorie se v mnoha případech stávají fakty. Takže a existuje tady ještě jedna organizace při OSN a to je Rada pro monitorování globální připravenosti. A v roce 2019, konkrétně v září, tato rada vydala zprávu nazvanou Svět v ohrožení a zdůraznili v září 2019, tady píšou, zdůraznili potřebu být připravené na propuknutí koronaviru. A v září 2019 to doprovázejí fotografie lidí, které nosí masku. A nejsou to fotografie z minulého století, jsou to moderně oblečení lidé, kteří tak byli do těch masek schválně navlečeni a vyfoceni, aby se lidi připravili na to, co je čeká. Organizace Spojených národů, včetně Světové zdravotnické organizace, tedy WHO, provádí minimálně 2 celoškolní školení a simulační cvičení, včetně jednoho, k pokrytí záměrného uvolnění smrtelného respiračního patogenu. Takhle to tam bylo napsané, když tam dělali to cvičení. Cvičí se? Oni si cvičili v září 19. Se cvičí na záměrné uvolňování smrtelného respiračního patogenu. A ještě poslední věc. Ono toho tady je víc. Ale ještě poslední věc. Tento koronavirus byl vyroben, o tom se nemusíme tady dohadovat, paní doktorka Peková na tom pracovala a celá léta se zabývá desetiletí virologií pod americkým prestižním časopisem lékařským American Medical Journal. Je uváděna jako jedna z největších odbornic na viry, vůbec světová odbornice na viry. Na rozdíl od České republiky, která ji dehonestuje, tak Spojené státy ji považují za jednoho z největších odborníků na virologii, na viry, tak ta jasně řekla, že ten virus původně byl vypreparován z netopírů, ale byl laboratorně upraven tak, aby pak napadal lidi. Protože ty viry tady byly statisíce a statisíce a miliony let a na člověka nikdy nešly. Teďka najednou jdou pro časy. Takže tady si vememe, že původně to dělali ve Fort Detrixu v Americe. A jistě si možná z vás někteří vzpomenou, já už jsem to tady říkal, ale ono to je lepší zopakovat, protože opakování matka moudrosti. V roce 2018 na jaře, na přelomu jara a léta, se i v našem mainstreamu objevily informace o tom, že na území kolem amerického města Fort Detrick se objevila záhadná nemoc, na kterou umírají lidé. A lékaři tehdy stanovili, že umírají na kouření elektronických cigaret, které negativně zasahují plíce. Posléze jsme se dozvěděli, že z Fort Detrick byla, nebo ve Fort Detrick byla válečná biologická a chemická laboratoř, kde se zabývali právě tím vypreparováním přírodního neinvazivního viru, tedy koronaviru, protože koronaviru je hodně, vemte si, že třeba virus herpes je taky koronavirus, nebo virus chřipky je taky koronavirus, protože to korona znamená, že mají ten kulatej tvár jako koruna, takže tam jim to uniklo kanalizaci a lidi se nakazili. Takže v roce 2015 už věděli, a věděl to Anthony Fauci, že ten koronavirus je nebezpečný v těch Spojených státech s ním manipulovat. A tak dál do Wuhanu, do laboratoře, to je $3,7 milionů, aby zkoumali ten koronavirus od netopíru. Takže tady je klip zase,
Jak se novinář zeptá prezidenta Trumpa na tento grant, který dal Fauci laboratoři ve Wuhanu? Zkrátka a dobře, zkrátím to. Koronavirus je v podstatě biologickou válkou uměle vyvolanou proti lidstvu. A to, že nás tady bombardujou ti lidé, jako je Hamáček, lidi, to je taková neskutečná stvůra, která opravdu poslouchá, jak na slovo poslouchá Albrightovou z Aspen institutu na slovo, který měl za úkol zničit Českou republiku ekonomicky. Stejně tak jako další zrádci to měli zničit po celé Evropě. Tohle má jeden jediný účel. Zničit totálně ekonomiky všech států, vyspělých států, proto se to tak málo dostalo do Afriky. Ty se musí zhroutit, aby potom ti bankstři z nového světového řádu, ty dynastičtí bankéři nejbohatší, aby si ty státy koupili a udělali to, co mají v plánu. Zlatou miliardu. To je začátek celého toho velkého procesu na snížení populace na miliardu lidí. A my v České republice, pokud se nebudeme bouřit, pokud nebudeme tyto informace šířit mezi lidem, kteří jsou buď váhaví, koho volit, anebo dokonce by chtěli volit strany, které tomu napomáhají, tomu zničení lidstva. Piráti, demožumpa, socani. Pokud toto si neuvědomíme, tak nám není pomoci. Tohle to si musíme, vážení, uvědomit. Já se omlouvám, zase jsem tady hovořil skoro hodinu, ale myslím si, že to byly tak důležité informace, protože ten koronavirus opravdu deptá. Já jsem se dneska dočetl, že je nárůst o 40% psychických onemocnění českých obyvatel. O 40%. No není se co divit, ale hlavně dostávají ty psychický problém, do psychických problémů se dostávají už i děti. Protože děti potřebují sociální kontakt, děti potřebují děti. A když je drží doma a venku je tam hlídají policajti, nebo je dokonce jako v Německu, když rozbrusili na rybníku, tak je rozháněli vrtulníkem, což je trestný čin ohrožení života dětského, tak se nedivme, že ty děti to nejvíce odnášejí psychicky. Takže tohle to je, prosím vás, to, co jsem vám chtěl říct. A teď se omlouvám, tady volali jste, já jsem měl na druhou stranu upřený zrak, protože jsem koukal na ty materiály, co jsem vám říkal, tak jestli chcete, tak volejte, protože máme ještě půl hodiny a teď už vás budu brát. Tak mám tady SMSku. Dobrý večer, vím, že portál Seznam je tendenční a seriózního je tam žalostně málo, ale ku podivu tam je v sekci stream záhad Josefa Klímy video o českém specialistovi, který vyvinul unikátní rychlé a levné testy na COVID, kdyby šlo asi o 50 korun a ještě lze dělat takzvaný samoodběr a jen odevzdat ve sběrném místě. Vyhodnocení do 2 hodin. Vláda odmítla a odmítá. Odkaz posílám mailem. V pořadu je cirka o 14. minuty. Nepropaguj Seznam, ale toto za sdílení stojí. Jirka z Pardubic. Pane Jirko, já jsem to viděl. Samozřejmě jsem si to shlédl, takže já o tom vím. Ale i tak děkuju za to, že jste mi poslal odkaz, ale já jsem o tom věděl. Chtěl jsem o tom hovořit, ale už jsem hovořil dlouho, takže jsem se k tomu nedostal. Tak, dobrý večer. Teď je místo na telefony. Tak, můžeme hovořit. No, slyšíme se? Haló, haló, slyšíme se? No, k nám to tady nefunguje. No, takže se neslyšíme. Buď tam chyba je u vás, nebo u mě. To nevím. Jdu na další ty. Jdu na další SMSku tedy. A tady žádná není. Takže zkuste zavolat. Možná, že to už se nám stalo jednou, že nám volal nám jeden náš posluchač a ono to nebylo slyšet.
ale potom se to, když volal druhý, tak to normálně fungovalo, takže já to tady přepnu, přehodím jenom tak, abychom to, takže zkusíte, můžete zkusit zavolat. Tak tady má vidím právě na tom, tak to zavolám ještě jednou, tak. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, já se vás slyším, pane kapele. Já vás taky slyším, právě ten první pán. Tak dobře, to pane kapele, zdravím vás, naše posluchače, a já bych tak nějak se k vám, k tomu vyjádřil, k tomu vysílání. Mně je, fakt je, že dneska jsem četl na parlamentních listech pana Skálu a ten tam zveřejňoval, jak tam vlastně na těch ubytovnách ty zahraniční dělnici vlastně ve Střelice a já nevím to, nikdo je neohrožuje, nikdo je jim to nezakazuje. Akorát nám zakazujou se scházet. Já nevím, jak to je, nevím, ale faktem je, že těch zahraničních ubytoven je tady tolik, že asi jsou lepší než my. Díky, nashledanou. Nashledanou. Tak o tom nevím, že by zahraničním dělníkům nenakazovali nosit roušky nebo teďka respirátory, platí to plošně. Nicméně, co se týče, vím o tom, že to, co se týče západu a co se týče i našich detenčních zařízení pro migranty, kam vozejí ty, co se tady náhodou objevějí, tak tam nevím o tom, že by tam dělali nějaké PCR testy a že by tam zjišťovali, jestli nejsou nakažení. A také vím o tom, že na západní Evropě ti lidé, ti ilegální migranti jsou v podstatě nepostižitelní a jsou nad zákonem, takže jsem viděl jsem videa o tom, jak se tam shromažďují a roušky vůbec neměli, žijou si tam na té ulici úplně jako dřív a bylo to v Německu a německé občany buzerují a pokutují, ale opravdu drakonickými pokutami. Tak mu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bocký. Já už jsem dneska se ovolal paní Sonče Zichmundové a můžu vás ubezpečit, že já totiž od pátku do dneška nemůžu rozchodit to, jak europoslanci prostě schválili ten eurozatykač. A já bych byl rád, kdyby se o tom zmínil i Tomi Okamura, který bude hostem příštího pořadu. A samozřejmě, a bylo by dobré se zmínit i o tom, co tady dělali Němci, který nepustují do své země ani pomaly ani nohu, co tady dělali, proučovali se tady polský areálech a přemalovali tady provozovatele na prodej pozemku. Mě by zajímalo, co tady dělali Němci, kteří mají hermeticky de facto uzavřené hranice. No, takže, co se týče toho eurozatykače, tak to si nechám na čtvrtek, protože to tady bude ve čtvrtek Ivan David hostem. A ten o tom má víc informací, Tomio by to stejně ozval, s Tomiem budu se hovořit to, co se děje ve sněmovně. Ale ve čtvrtek mi to, pane Bucký, připomeňte, samozřejmě už o tom psal Ivan David, ale můžeme se o tom zmínit, i až tady bude on, protože on o tom ví opravdu nejvíc. Jasně, ale já, abych řekl jako pravdu, dneska už jsem to udělal velký rozhod v Rajhradě, kde jsem při prodeji pečiva upozorňoval lidi, co se tady jako děje, že se nám tady snaží evropské elity zavádět to, co jsme tady měli před 80 lety, prostě deportace vlastních občanů na základě nějakého zatykače do jiné země, kde u nás třeba ten trestný čin ani není. Jako, jo. Ano, je to něco příšerného, máte pravdu. Je to něco příšerného a že to schválí europoslanci, se nedivte, víme o tom, jaké je složení Evropského parlamentu. A samozřejmě by mě zajímalo, a to se budu ptát pana Davida, jak tak je úplně jasné, že zástupci SPD jako členové ID
té frakce hlasovali proti tomu. A vím, já to jsem taky dneska, to jsem taky dneska reprezentoval, že jediná jako prostě hnutí jako v Evropském parlamentu jako SPD, a to byl generál Hynek Blažko nebo Ivan David, hlasovali proti. Jinak všichni i poslanci hnutí ANO, pana skorumpovaného fašistického Babiše, hlasovali pro. A řeknu na rovnou jednu věc. Dneska mě je úplně jedno, jestli vládne tady Bartoš anebo Babiš, protože to je všechno jedna stejná sekta. Pane, Babiš se musí máte... Protože Babiš tam tady způsobuje katastrofu. Pane Budský, máte pravdu, je to stejná sekta. Ovšem, každá ta osoba té sekty má jiný přístup. Já se obávám jedné věci, že pokud by byl premiérem Pirát Bartoš, tak bychom si potom ještě říkali Zlatý Babiš. Protože to, co tvrdí Piráti, to je Babiš. Taková... To nám tady přivádí pan Babiš. Už od listopadu členy aspoň institutu, tak si myslím, že ten globalizační systém rozjel úplně na plný pecky. A dokazují nám to i jeho poslanci v Europarlamentu. Ale tohleto dokazují celou tu dobu. My neříkáme, že, nebo aspoň já neříkám, že Babiš je nějaký zachránce. Já jenom tvrdím, že jakmile se dostane do premiérské funkce někdo z Demožumpy anebo Bartoš, tak se budeme všichni divit, jaký fofr to všechno nastane. Budete i vy, pane Budský, divit, kolik tady zakrátko budeme mít migrantů. A budete se divit, jaký zákony budou přibírat. Důchodcům se berou volební právo, zakážou jim jezdit, nasvou jim do baráku zásluhou ohromných daní, jim nacpou další lidi. Tohle to všechno mají připravení Piráti. Já vím, pane Vladimíre, já vím, ale víte, já to udělám takhle. Nebudu tady rozebrat zásadní věci, však to potom rozebereme, jak přijdu tam k vám, jako o těch Velikonocích, a tam to všechno probereme podrobně, protože... Ale podrobně, pane Budský, ono je potřeba o tom mluvit tady. Já nejsem vůbec žádným příznivcem Babiše, ale já se teďka modlím, jak nejsem věřící, tak se modlím, aby ANO v příštích volbách, pokud vůbec budou, protože si je docela možný, že je odložej, tak a že je taky zmanipuluje jako ve Spojených státech, ale modlím se, aby dohromady dalo ANO a SPD 101 a bylo spolu ve vládě, protože potom by se prosadili velmi dobré záležitosti, které prosazuje SPD. Pokud budou Piráti u moci, tak SPD neprosadí vůbec nic. A nikdo jiný než ten Babiš tady není, musíte si to uvědomit. Já to vím, pane Vladimír, ale teď je otázkou jedna věc, že volby jsou za půl roku. A do těch půl roku se ještě může napakat spousta smyslů a ty taky volby taky nemusí být. No právě, protože se přijal, a o tom se budu bavit dneska, ten svinský protipandemický zákon. Tak jo. No a tady je o to, že máme volby za půl roku, aby těch volby nepřišly opravdu jako pozdě. Helejte, to se může stát, i kdyby byly za týden, to za druhé, ale díky tomuhle tomu přijatému zákonu, který jediná byla proti tomu SPD celá, tak podle tohoto zákona, budu se o tom bavit dneska s Tomiem Komorou, tak klidně můžou být opakovaně o půl roku odloženy jakékoliv volby. To znamená jak sněmovní, parlamentní, tak senátní, komunální, krajské i prezidentské. Jakékoliv volby. A kdo o tom bude rozhodovat? Předseda krizového štábu. A to je kdo? Hamáček. Háček, ano, přesně tak. Takže já osobně vidím jako mnohem vyšší nebezpečí Hamáčka. Všechno zlo, které tady máme, je od Hamáčka. Já to vím, pane Vladimíre. A proto je potřeba defenestrace, protože tuto vládu je potřeba svrhnout, kde působí strana sociální demokracie, protože největší zlo právě vyplývá
tady se to strany, které nikdo de facto ani nevolil. A kdo? A pokud by tady vzniklo jako nějak prozatímní vláda, neboli, jo, tak tam aspoň nemůže rozhodovat o zásadních věcech. Ale může. Ale může, pane Budský. Když tady byla vláda Rusnoka, a nebo ještě předtím Fischerova vláda, úřednická vláda, tak tam byl ministr financí, jehož, on už umřel, jehož jméno si teď nepamatuju, a ten nám zvednul daně na pohonné hmoty, tu spotřební daň, šíleným způsobem, že ta spotřební daň na pohonné hmoty je jedna z nejvyšších. Udělal to ministr prozatímní úřednické vlády a udělal to a platí to do dneska. Takže není pravda, že ta úřednická vláda nemá rozhodovací pravomoci. Má, my to máme tady tak špatně udělaný, tu legislativu, že ona i bez souhlasu eventuálně sněmovny může provádět takový svinstva. A víme, kdo by tady byl jako na té prozatímní vládě? Umíte si představit, že by taky vůbec nemuseli být volby, kdyby tady byla ta prozatímní vláda? Musíme na to koukat ze všech okolností, pane Budský. Takže, hele, už jsou tady další, se snaží dovolat, takže mám... Ale to je... až můžu ještě, pane Vladimíre, tak bych chtěl projevit upřímnou soustrast ohledně Tomáše Kopeckého, jak jste se zmiňoval, rodně, protože mě to je, já vím, o koho jako jde, a je mi velmi líto, že ta pandemie koronaviru na něho dopadla. A co se týče jako paní vedoucí VBK, dobré, tak bych chtěl to, ať hlavně vydrží, protože vím, že tyto ty globalistů na likvidaci tady těch malých a středních podnikatelů je velký. Ať, a přeju všem to, ať se opravdu VBK dobré setkáme. A to se týče Franty Kabrny. Je pravdou, že už jsem ho dlouho taky nesl. Tak jo. Pane Budský, díky a mějte se moc hezky, dobrou noc. Taky dobrou. Tak tady byl další telefonát, já zatím vemu tady SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale, mohl byste se prosím pěkně zeptat pana Okamury na ten pronájem Karlštejna? Nevím, zda se mi podaří se k vám během pořadu dovolat. Velice děkuji za vše, posluchačka Iva. Paní Ivo, já se obávám, že o tom Tomiovi nic nevědět nebude. O tom, protože to bylo tohleto v 90. letech a to ještě nebyl v politice, ale zeptat se ho můžu. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Bohdan ze Saska. Dneska tady z rodinného doupěte vám přeju všechno lepší, štěstí, zdraví, jste další. A tady mám tady, jsou tady tři generace. Otec, já a můj syn, má 23 let, bude být. A jste úplně skvělí. Chtěl jsem vás pochválit za bacha. Teďka si vám říct jednu pravdu. Ivan Votava je čím dál tím lepší a Zdeněk je teda taky. To mě těší. Ale bacha, ale chci vám říct, že vy jste nejlepší všech náš guru. Těšíme se na Martina Kolera. Jako, já to všem říkám, že to je na moje přání, protože já ten. Zdravím Zdeňka ze Saska, ze severu, Zdeňka. Zdeňka, jak jsem... Pepu ze severu. Pepa ze severu. A chtěl jsem se jenom zeptat, jestli máte v plánu, jako dneska bude pan Okamura, abyste mu řekl, že je skvělý, a aby ještě abyste přitvrdil, a že nikdy neustupil z toho programu, a že jsme strašně na něho pyšní, celá Zdeňská třída, ve Sasku, Těšinské Sasko, jsme na něj hodně pyšní a že řekněte mu, že prosím, byl jsem dneska už asi dneska nevolám, protože teďka mám takovou rodinu oslavu, dneska taťka má 70 let, a takže takhle trošku jsme jako pod tím, ale jako v klidu všechno a vlastně dneska posloucháme a už máte, že má pět, ten, to mi okamžeme 10 hlasů z naší rodiny, 10 hlasů. Já mu to vyřídím. A tomu vyřídíte a že má že aby trošku jenom ty se přitvrdil, jinak všechno poradku. Dobře, já mu vyřídím, aby přitvrdil. A vám za všechno děkuju, vy jste prďák, jste správný chlap a
hrajete pingpong, jak my doma dneska máme tady ten pingpongový stůl, máme furt, máme tady v garaži, máme. A vím, že jste říkal, ten, tak jo, děkuju. Proto mám vždycky, protože mám vždycky posílám ty SMSky a mám tam vždycky ty ikonky a i to internet. Jaha, to se vysím, Henkonka, ano, díky. Abyste viděl, že to je, protože jak Martin Kolary, tenista a Šermíš bývali, takže ten, a už se zase, ale jako, byl Jojo doležel a všechno, ale Martin Kolary je 99,9% prozy. A vy mu dovolíte i ten vyjadření a všechno. A vy už máte teďka jako můj otec, máte jako věk, jako v pohodě, ale máte neskutečný přehled a zkrátka vám za všechno děkuji, no. Takže tak. Já děkuji, že nás posloucháte, že se vám to jí dobrou noc. A jste perfektní a těším se na zpráv, jestli bude svůj hrady a milky jsem byl poprvé a chci zase přijet a chtěl bych potkat Pepu ze Sboru. Pepa ze Severu tam posledně nebyl, ale doufám, že už tam, jestli se to bude konat, takže tam bude. No a jinak pro vás, zítra mám zase pana Kolera, takže poslouchejte zítra. Já děkuji moc a dobrou noc a všem všechno lepší. Dobrou noc. Tak co na to říct, to bylo opravdu pěkné, protože co se týče vzkazu panu Okamurovi, já mu to můžu říct, já mu to taky totiž říkám už i mimo rádio, že musí přitvrdit trošičku. On zase nechce být, chce být diplomatičtější, chce být politik a nechce být aktivista. On tam je velký rozdíl mezi politikem a aktivistou, protože to, co si může dovolit aktivista, si nemůže dovolit politik. Politik se musí chovat tak, aby eventuálně i z opozice mohl něco prosadit. Pokud by se choval jako aktivista, no tak se neprosadí vůbec nic. A tenkrát se to stalo, no ale to si necháme na tom, až tady bude Tomio. Mám tady další dotaz se SMS-kou. Dobrý večer. Co říkáte na to, že nám chtějí zavřít celou republiku, zase uvažují pan ministr zdravotnictví o uzavření, totálním uzavření dalších okresů, píše posluchač Luboš. Pane Luboši, já nevím, co si o tom mám myslet. Já si myslím, už jsem to tady říkal dneska tu první hodinu, já se domnívám, že celý tenhle ten humbuk, zaprvé teda, koronavirus, ten COVID-19 není žádná chřipečka. Lidi, kteří tvrdí, že to je chřipečka, se mýlí a neměli to. Tak teďka se mi, já prosím posluchače, který mi teď volal, aby mi zavolal ještě jednou, protože já jsem nestačil to vzít, tak zavolejte ještě jednou, já vás vemu. A jenom bych to dořekl, co se týče toho uzavírání, já si myslím, že pokud tam jsou opravdu velké, řekl bych, velké nákazy a velké onemocnění, tak to uzavření toho okresu pomůže. Ale viděl jsem tam a četl jsem na těch uzavřených okresech teďka řadu nesmyslných opatření. Například tam nepustili z okraje toho okresu člověka nakoupit. On to tam měl 3 kilometry, už to bylo na druhém okresu, a jinak by musel jít, já nevím, bukví kolik, aby si nakoupil. Takže jsou tam takové nesmyslné opatření. A tak další poddotaz tam byl, co říkám na to, že opět nechtějí pustit děti do školy. To je ta největší tragédie. Vážení přátelé, to je největší tragédie. Pokud tady zavřou lidi doma a udělali by něco podobného, co bylo v Izraeli, kde lidi opravdu byli pokutováni šílenými pokutami, jakmile vyšli bezdůvodně ven, museli vždycky policajtům zdůvodňovat, proč vyšli ven. A směli chodit jenom 500 metrů od místa bydliště. A jestliže měli 505 metrů vzdálený obchod, no tak sam nesměli, museli si to nechat dovíst, včetně léku a od lékárny. Tak tam i přes takovýhle drakonické opatření, tam a přes největší proočkování obyvatelstva, tam ty případy těch nakažených a úmrtí rostly.
Ale najednou to zase přestalo. A znova říkám to, co se stalo v Indii, kde nic takového nebylo a najednou se to tam v podstatě jakoby začalo ztrácet. No, protože, a teďka zase, že nejsem odborník samozřejmě, ale vycházím z toho, co jsem se dozvěděl od odborníků, protože ten virus tak rychle mutuje, tak se stává tím, že mutuje, tak se stává méně a méně agresivním. Podle lékařů a vědců, kteří se tím zabývají, ten virus nemá zájem zabíjet hostitele, protože tím, když zabije hostitele, tak zabije sám sebe. On má zájem zmutovat tak, aby co nejmenším špatným stavem pro toho hostitele mohl přežívat a množit se a mutovat dál a dál. Takže já se domnívám, že v té Indii ten virus, ten koronavirus už tak zmutoval, že přestal být nebezpečným. Do té doby, než jim tam vypustí nebo zavlečou nějaký další typ toho koronaviru. A tady jsme u toho, co jsem tady četl první hodinu, co jsem tady měl, tady jsme u toho, že to je, a já jsem o tom 100% přesvědčený, že to je plánované zničení lidstva. Plánované strašení lidstva, protože vystrašení lidé jsou nejvíce ovladatelní. Lidé sebevědomí a vzpůrní se brání, odporují. Lidé vystrašení v podstatě jsou ovce. A tam nás chtějí dostat. Včetně našich slavných představitelů. Tak, teď je mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Jdeme hned ven asi, že? Ano, jdeme rovnou. Vždycky chodíme rovnou ven. Jo, vlastně jsme v takovém pořadu. Michal, dobrý večer pro všechny. Já bych jenom tady chtěl připomenout pár logických věcí, aby jsme na ně nikdy nezapomněli. Souvisí to s tím, co jste četl tu první hodinu. Domnívat se, že jakýkoliv lockdowny v uvozovkách, což se dřív říkalo karanténa, ano, pomůžou, je absolutní nesmysl, protože pokud ten vír je uměle šířený a je už tolik indicí, protože je, dokonce se ani nepodařilo najít žádný jeho přírodní rezervoár, což je typický znak viru, který by se na nás dostali ze zvířat. To znamená, že by musel existovat přírodní rezervoár toho viru. Žádný takový nebyl dosud nalezen. Ani máte pravdu, ano. Ani nic takového, všechno se to vyloučilo. Právě v těchto týdnech tam skončila práce komise WHO a nenašli zase prd. Jo, že dosud nikdo neví. Oni sami byli dost nešťastní, co jsem teda o tom četl, z naprosto špatného informování novinářů, kteří zase hledali senzace a absolutně nedokázali přenést jejich informace, které jim v rozhovorech říkali. Čili zase to překroutili tak, aby to mediálně prostě byla černá kronika. Ne, aby to byly fakta. Jo, čili další byly studie, třeba zrovna, já jsem tam připomínal tu jednu odjíždějící z Číny letadlovou loď. Myslím, že to nebyla ta sama, ale na jedné z letadlových lodí americké armády byla provedena velmi dobrá studie, která prokázala, že izolace neměla vůbec žádný význam. Protože ta loď byla tam, ta studie byla zajímavá v tom, že ta loď neměla vlastně žádný styk s břehem. Oni nechali zakotvenou. To mluvíte o té lodi, ano, je to pravda. To je pravda, o tom jsem tak říkal, tam nebyli ti sportovci, to byla jiná. A dokonce ten velitel byl suspendován, protože si dovolil bez rozkazu připlavat do přístavu, protože tam měl šílené množství nemocných, jo? A byla izolovaná, nevystoupili na břeh vůbec. Oni nepustili, ano, přesně tak. Oni je vůbec nepustili a nebyla tam ten nákazy zase tolik, jakože většina, ona se jim vlastně rozšířila až po uzavření těch nemocných v kajutách. Tam ta studie byla zajímavá v tom, že to mohli velmi dobře sledovat na jasně vymezeném prostoru a při armádní organizaci, no a zjistili, že to nemělo význam v podstatě žádný. Ono taky, kdo si ještě z vojny vzpomene na protichemickou přípravu, tak my se tady bavíme o aerosolech, pohádky o kapenkách, na které sedí viry jako na koni, to jsou prostě samozřejmě nějaké procento šíření, ale my se převážně bavíme o aerosolu. Musí uvědomit, že ty viry mají takovou velikost, že mohou letat vzduchem, možná i pohánění vibrací molekul vzduchu klidně. Jo, to teď trošku fantazuju možná. No nicméně, podívejte se někdy na sluneční paprsek, jak v něm vidíte letat prach.
No. To je v podstatě takový hodně hrubý aerosol a ten prach je proti tomu viru jako mravenec proti slonovi. Jo? Takže tady si můžeme udělat představu, jak se ten aerosol vlastně plný toho viru šíří. To znamená, že zastavení tohodle je absolutní pitomost fyzikálně. Těma karanténa se to nezastaví, to by se lidi nesměli chodit ani nakupovat. A navíc vědci už zjistili, že vůbec se to nešíří tím kašlem a já nevím čím ovšem. Nejvíc se to šíří prostým mluvením. To znamená, no, že... to mluvení generuje právě ten aerosol. Přesně tak. Kašle, kde jsou to ty těžké velké kapečky, ano, které ano. Padají na zemi. Ano, přesně tak. To říkala paní doktorka Peková, právě že ten kašel to je kanonáda a ty zachytějí ty hroušky. Ten aerosol i při nejlépe utěsněném respirátoru projde. Jo, takže to jsou jenom to je humbuk, aby se ukazovalo, jak se proti tomu bojuje, ale valný lékařský a zdravotní význam to nemá. To jsou svaté amulety a navíc vzpomeňte si, ať to odlehčíme, mám rád stejné tváře, proto velím plyn. Jak budeme všichni v těch respirátorech hezky vypadat. Ano. Když se vžijete do role některého z pánů, 13 rodin, jakou z toho budou mít žundu, když se budou dívat na ty záběry, jak v těch městech jako bioroboti s papírovými ksichty, všichni stejný. Přesně tak. Bude musí z nás mít žundu, opravdu. No, navíc zase ta symbolika, kterou vy sám dobře víte, že iluminát a podobní jsou na ní úplně vysazení až neskutečně, že jsou úplně štau, tak musíme taky na to pamatovat, protože dřívější otroci také nosili masky a rukavice a nemělo to vůbec nic se šířením nějakých virů, o kterých v té době věděli prd, ale tam šlo o to, že otrok se nesměl dotýkat ničeho to pán a nesměl mít tvář. Jo, a teď si to srovnejte s tím, co se děje. Ano. Vlastně proto oni nám dokonce doporučují nosit ty brýle. No, no. Jo, a nejlépe takové ty potápěcké, aby se tam nedostali, protože prý se to, ten virus může dostat do těla i očními bulvami. On se šíří jakoukoliv sliznicí a to samozřejmě máte koutky v očích a podobně, tak to jsou taky sliznice. Ano, ano, ano. A nejsou nějak moc chráněny. Ale tam jde o to, že to šíření prostě tím aerosolem to opravdu zastavit nejde. To pokud by skutečně jsme se bavili o nějakém zastavení, tak to znamená úplné zastavení lidského života na celé planetě. Chtěli zastavit tohle šíření viru lze za jedinou cenu, že jako vyhubíme se nebo tak něco, jo, aby ten vir prostě neměl. A druhá věc, jsou vědci, kteří říkají, musíme se s tím naučit žít, protože no, ten virus už tady bude pořád. To je další věc, jediná šance, pokud se nemýlím, je, že ty umělé viry nemají dlouhého trvání, protože zatím to neumíme upravit tak, aby to nemutovalo. Oni ano, ano. Řádek hodin některé z těch virů. Pane Michale, já musím to uspíšit, protože máme půl osmé a já musím to předělat na to, až přijde v 8 hodin Tomio Okamura. Máte pravdu, díky moc za informace. Stejné nebezpečí jako ti, kteří to organizují, jsou ti, kteří tomu bezmezně věří. To jsou ty hloupé ovce okolo nás, no, které nás do toho tábora v podstatě dovedou. Protože jich je většina, bohužel. Je, ale měl bych pro ně takový prima vzkaz. Vím přesně, jak bude vypadat finální léčba covidu a bude to jenom krátký, dopovím to tři věci. Tak léčba covidu pro všechny bude vypadat tak, že ke všem nám přijde exekutor, počítá hlavy, které jsou v baráku a řekne, tak je vás tady třeba 4, máte 8 milionů okamžitě, protože takto vás přes covid zadlužila vaše vláda. A ti lidi se budou usmívat, nebudou tomu věřit a budou říkat, ježiš, ale jako kde bysme, to je přece nesmysl. A on na tabletu něco napíše, udělá enter a oznámí jim, že už nemají nic. Ano, a oni budou, no a svědci covidovi za ním budou blekotat, ale jak je to možné, pane exekutor, vždyť my jsme nosili ty roušky a plnili jsme ty opatření. A on se na ně tak usměje a řekne, jo covid, no ten byl zrušený, ten už není potřeba na to zašlo. Ano. Takhle to bude ve finále vypadat. Ono to bude, nemusí být exekutoři rovnou a to jenom rychle nakonec, ale ono, já se obávám, že ten velký reset, že bude, ti lidi budou sami rádi se zbavovat těch nemovitostí a ano, to nikoli v prodejem, ale darováním státu a to ano, proto, ano, že budou tak veliké daně za nemovitosti, tak,
že za každý soukromý majetek, že zlikvidují, kompletně zlikvidují soukromý majetek, který převezmou korporace a ti bankstři, tedy ti hajzlové, ti ilumináti. To už se po světě děje, takže to není žádná konspirace, to už jako v některých zemích běží. Ano. Příklad hypoteční krize USA, která byla před x lety, to je v podstatě jedno z těch součástí. A zase jsme u té symboliky, oni potřebujou, aby to nebyla loupež, čili budou to směřovat tak, aby, jak jste přesně říkal, ještě sami jim ty majetky. No jistě, ano. Tak jo. Pane Michale, díky moc. Mějte se krásně, držte se a zatím nashledanou. Nashledanou. Tak vážení přátelé, já teď předám vysílání do 8 hodiny studiu Kladno a v 8 hodin tady přivítám Tomia Okamuru.